Queenslandu je nyní nejméně 17 řek rozvodněných a více než 1 milion čtverečních kilometrů, což je asi 62% plochy státu, je povodněmi zasaženo. Některá města jsou doslova pod vodou a budou několik týdnů povodněmi zcela izolována. Nikdy jsem neviděl tolik vody. Žiju tu už 68 let, ale nikdy předtím jsem tohle nezažil. Povodně sužují Queensland od prosince minulého roku. Vláda svým občanům doručuje pomoc a zásoby. Meteorologové se však obávají, že tlaková níže formující se nad mořem a mířící nad Austrálii by mohla v nejbližších dnech do postižených oblastí přinést další prudké deště. Škody jsou odhadovány na 1,5 miliardy korun.